chováme želvy Spenglerovy vlastně od roku asi 2010, kdy jsme dostali 20 zabavených želv a to byl vlastně základ naší chovné skupiny. Tyto želvy kladou 1 až 2 vajíčka. Jinak já se domnívám, že podle těch želv vlastně Spielberg vymyslel svého E.T., protože zůstávají krunýřem v listovém podrostu a z toho vystrkují periskop krku, který se potom rozhlíží, ta hlava se rozhlíží na všechny strany. Jsou to masožravé želvy, takže všechno, co se kolem hýbe, tak to mají hrozně rádi, žížaly nebo třeba i hlemíždě, vajíčka od hlemíždí, tohle to všechno oni s radostí pojídají, ale nemůže se jim dávat potrava, která by se nějakým způsobem nehýbala, ta si nevšímají. Když jsme dospělé jedince stabilizovali, tak chov se ukázal jako celkem produktivní a úspěšný, takže my ročně máme kolem 5-6 mláďat, někdy i 10. No a tak těch mláďat už jsme určitě odchovali několik desítek a vlastně jsme je už rozprostřeli do různých zoologických zahrad takřka po celé Evropě.